السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'd. Inšallah, v této sérii přednášek budeme mluvit o nejdůležitějším tématu v islámu, kterým je akída, víra. Budeme mluvit o správné víře, inšallah. V tomto úvodu budeme hovořit o správné akída, tedy o správné víře. Proč bychom se tímto tématem měli zabývat? Abychom rozlišili mezi pravdou a omylem. Když byl prorok sallallahu alaihi wasallam poslán lidu Qurajš, stejně tak i všichni poslové alaihi wassalam, jejich úkolem bylo učit lidi správné víře, napravit jejich akída, tedy jejich přesvědčení, aby byli zachráněni před peklem. Jak řekl Allah subhanahu wa ta'ala: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Aby skutečně jsme poslali ke každému národu posla, aby uctívali pouze Allaha a vyhýbali se od tágut. Co je tágut? Co je at-tágut? K tomu se část dostaneme. Ale obecně to znamená cokoliv, co je uctíváno místo Allaha a ten, kdo je s tímto uctíváním spokojen. V této kapitole budeme mluvit o významu a důležitosti správné akída. Co znamená správná akída, nebo správná víra z jazykového hlediska? Znamená správné něco jako pravého, autentického. A co znamená slovo akída? Slovo akída pochází z arabského kořene al-aqd, což znamená uzel. Tedy když třeba uděláme uzel na provaze nebo na láce, upevníte jej, aby byl pevný. Takže aqd znamená něco pevného, svázaného. Stejně tak i v duchovním smyslu je akída něco silného, pevného, svázaného v srdci. Je to opak rozvázání. V náboženském smyslu akída znamená přesvědčení, které v sobě člověk pevně drží bez pochybností. Když řeknu ana a'taqid, znamená to, jsem si jistý, věřím v to. Je to jistota v srdci, proto je jazykový význam důležitý, protože ve věcech víry musí mít člověk pevnou víru. Když mluvíte o Allahovi subhanahu wa ta'ala, o andělech, o poslích, o knihách, musíte o tom být pevně přesvědčeni. Kdo je tím pánem? Allah subhanahu wa ta'ala, bez pochybností, bez váhání. Když mluvíte o Injílu, je to kniha seslaná Ísavi a.s. Když mluvíte o Džibrilovi, on je hlavní anděl, vůdce andělů, stejně jako prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam je vůdce všech proroků. Akída tedy znamená pevnou víru v Allah subhanahu wa ta'ala a to, co o něm máme věřit, jeho božství, jinství, jména, vlastnosti. Patří sem také víra, jeho anděli, jeho knihy, posly, poslední den a osud, dobrý i zlý. Když shrneme islámskou akídu, dostaneme se k hadithu Džibrila, který vypráví Omar ibn al-Khattab. Džibril přišel k prorokovi sallallahu alaihi wasallam v podobě muže a zeptal se ho na několik otázek, mimo jiné, co je víra, imán. Prorok sallallahu alaihi wasallam odpověděl, že víra znamená věřit v Allaha, jeho anděli, jeho knihy, jeho posly, poslední den, v osud, dobrý, špatný. To je definice akída. A když máme mluvit o správné víře, myslíme tím správnou akída. Proč? Protože existuje mnoho druhů víry, mnoho akída, které jsou však chybné. Jediná správná akída je islámská akída. Důkaz je v Koránu, kde Allah subhanahu wa ta'ala říká: zbožnost nespočívá v tom, že obracíte tvář k východu nebo západu, ale zbožný je ten, kdo věří v Allaha, poslední den, v anděli, knihu, v proroky. Slovo al-kitab je zde v jednotném čísle, ale zahrnuje všechny knihy, které Allah subhanahu wa ta'ala seslal. Věřit v knihy Allaha tedy znamená věřit, že Allah subhanahu wa ta'ala seslal mnoho knih svým poslům a my věříme ve všechny.
některá jména těch knih známe, některé však ne. Známe třeba Taurát, Inžíl, Zábur a samozřejmě poslední Korán, knihu seslanou proroku Muhammedovi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala také říká v Koránu, kdo se uvěřil v tom, mu bylo sesláno od jeho pána, stejně tak věřící. Všichni věří v Allaha, v jeho anděli, jeho knihy a jeho posly. Bratři a sestry, jak si můžete všimnout, tento verš i předchozí obsahují pilíře víry. Hadith Žibrila, jak jsme zmínili, uvádí všech 6 pilířů. A i když nejsou všechny zmíněny v jednom verši, v Koránu se objevují v různých áját, v různých verších. Hadith Žibrila je hlavním hadithem této kapitoly. Je důležité, bratři a sestry, tento hadith znát, zapamatovat si ho. I když je dlouhý, je velmi důležitý, protože vysvětluje základy islámu. Hadith Žibrila uvádí definici islámu, imánu a ihsánu. Imánu tedy víry a ihsánu tedy dokonalosti, uctívání. A zmiňuje i některá znamení soudného dne. Je tedy velmi důležité tento hadith znát, pamatovat si ho. Důležitost správné akída lze shrnout do několika bodů. Je to podmínkou, správná akída je podmínkou, aby byly dobré skutky přijaty Allahem subhanahu wa ta'ala. Učenci vysvětlují, že aby byl nějaký čin přijat, musí být splněny 2 podmínky. Al-ikhlas a za druhé al-ittiba'. Allah subhanahu wa ta'ala nepřijme žádný čin bez těchto 2 podmínek. První podmínka al-ikhlas znamená upřímnost. A to je akída, to je něco v srdci. Druhá podmínka al-mutaba', následování proroka sallallahu alaihi wasallam. Tedy činit skutky podle sunny, podle proroka. Například, když se modlíme, zeptejte se sami sebe, dělám to pro Allaha subhanahu wa ta'ala? To je otázka víry, akída. Pokud se někdo modlí kvůli někomu jinému než kvůli Allahovi subhanahu wa ta'ala, jeho modlitba nebude přijata, protože to je širk. A druhá podmínka, modlíte se podle sunny proroka sallallahu alaihi wasallam, pak váš čin nebude přijat a bude považován za bid'a, za novotu v náboženství. Například, kdyby někdo modlil fajr, ranní modlitbu po západu slunce, nebo modlil modlitbu asr s 5 rakámi, nebude to přijato, i kdyby byl upřímný. Proč? Protože to není podle sunny. Hlavním bodem je tedy akída. Aby byly všechny vaše skutky přijaty, musíte mít správnou víru. Al-aqidatu sahiha. Naopak, skutky nebudou přijaty, pokud má člověk zkaženou víru. A to bude jeho ztráta v posmrtném životě. Představte si, že člověk koná mnoho dobrých skutků, ale bez správné víry všechny jeho skutky budou odmítnuté. Jak se uvádí v hadithu, Aisha radiyallahu anha se zeptala proroka sallallahu alaihi wasallam. Posle Allahov ibn Juda', jeden ze známých bohatých mužů Meky, byl štědrý, pomáhal chudým, rozdával jídlo. Pomůže mu to v soudném dnu? Prorok sallallahu alaihi wasallam odpověděl nikdy. Proč? Protože nežádal Allah subhanahu wa ta'ala o odpuštění, tedy nevěřil v Allaha ani v poslední den. To byla jedna z hlavních chybných vír nevěřících v Mece, protože nevěřili v posmrtný život. Nevěřili v posmrtný život. To nám ukazuje, jak je akída důležitá. Správná víra je jednou z podmínek, aby byly skutky přijaty. Bratři a sestry, nyní to zde ukončíme, inshallah. Doufám, že vám tato epizoda přinesla užitek. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.